Sledujete i ČRTV a mým dnešním hostem ve studiu je paní Jana Wiesner. Dobrý den. Dobrý den. Paní Wiesner je lektorkou společnosti První Vox a má za sebou 20-letou praxi v oblasti vzdělávání, psychodiagnostiky, coachingu a dalších oblastí, které souvisí s oblastí vzdělávání dospělých a výběrem pracovníků do firem a optimalizací chodu společností. Řekl jsem to dobře, paní Wiesner? Naprosto přesně. Já jsem začínala vlastně v roce 1994, kdy jsem dokončila psychologii na Filozofické fakultě a už v tom roce jsem si založila vlastní firmu, takže jsem pracovala jako poradce v různých poradenských firmách jako externista a u toho jsem měla vlastně vlastní firmu. Poté jsem studovala gestalt terapeutický koučovací výcvik a leadership pod IGAPem, což je belgicko-holandská společnost zabývající se tímto. A v podstatě pak už jsem hnedka skočila do té praxe, takže jsem pracovala v ČEZu, v korporacích, na různých projektech assessment centra, development centra. A pak jsem také s tady jednou mediální agenturou vytvořila media training, který jsme aplikovali v roce 96 do firem i do politiky a tak dále. A takže vlastně už od těch 90. let jsem působila v této své specializaci. Vy jste zmínila řadu činností a já vím, že děláte mnoho, mnoho aktivit. Kdybyste si měla vybrat jednu jedinou, nebo čím se vy sama cítíte nejvíc? Já se sama cítím být psycholožkou a považuji to za nejlepší vůbec investici do své profesní kariéry, že jsem si právě zvolila tento obor na prestižní naší české univerzitě, protože musím říci, že neustále z toho svého vzdělání čerpám, intenzivně využívám různé psychoterapeutické metody a kroky, takže si myslím, že mám výhodu oproti jiným vzděláním, že právě mám ten background z oblasti té psychologie a psychoterapie. Protože co bychom si říkali, coaching je dneska vlastně jenom spopularizovaná forma psychoterapie. Když jste ukončila školu a začala jste školit, jak jste se k tomu vůbec dostal? Nebo jak vás napadlo ten, že jste nenastoupila třeba do mezinárodní společnosti nebo nezačala tu kariéru rozvíjet jinak? Jak vás napadlo začít po škole hned dělat v roce 94 byl na českém trhu hlad po těchto aktivitách. Lidé byli velmi ochotní investovat do vzdělání. A já se musím přiznat, že já jsem byla přímo oslovena několika subjekty, takže vlastně ta poptávka byla zvnějšku. Také musím přiznat, že rozhodně nejsem korporátní typ, takže jsem nikdy ani na sekundu neuvažovala, že bych se stala členem jakékoliv korporace. Takže já si myslím, že od toho roku 94 jsem skutečně už si šla nezávisle touto svojí cestou. Porovnáte-li nabídku služeb v té polovině 90. let a v dnešní době po těch 20 letech, co všechno se změnilo ve vaší činnosti? Moje činnost je daleko, řekla bych, má širší záběr, ale i hlubší znalosti, protože samozřejmě já teďka disponuju 20 lety zkušeností, ale jinak z hlediska českého trhu, bohužel samozřejmě všichni to vidíme, dochází k inflaci oboru vzdělávání dospělých, protože samozřejmě se na trhu vyrojily nejrůznější firmy, které zase ten background takový úplně nemají. Já proto jsem velmi přivítala před 15 lety nabídku od společnosti První Vox, od paní inženýrky Vostrovské, abych spolupracovala, abych se stala členkou externího týmu specialistů, protože tato firma je jedna úplně z nejlepších na našem trhu, už díky těm svým zkušenostem, díky tomu, že je také 20 let na trhu a také díky tomu, že ve svých zdech nebo pod svojí střechou, abych tak řekla, právě koncentruje špičkové specialisty z nejrůznějších oborů. Takže ten tým je multioborový, můžeme se navzájem doplňovat, vyměňovat si zkušenosti a řekla bych, že tohle je garance opravdu kvalitního vzdělávání dospělých. Jaké služby považujete z toho spektra, o kterém jste mluvila z vaší strany, za nejlepší nebo nejexkluzivnější v porovnání s ostatní nabídkou na trhu? Je to firemní a individuální koučování, protože, jak říkám, mám ten 5letý terapeutický výcvik a nejenom nějaký koučovací 2letý výcvik. Dále je to určitě to, že já klientům jsem schopna nabízet i psychodiagnostiku, což je samozřejmě alfa a omega, nejprve si udělat analýzu vlastních možností, deficitů, osobnostních charakteristik, které jsou mnohdy neměné a potom mohu tedy doporučit i v rámci toho coachingu nebo i různých seminářů ten osobní růst. Dále také si myslím, že mojí výhodou je taková hodně velká senzitivita při práci a vnímání druhých jejich potenciálu, což také pravní strast té psychologické profese. Takže bych řekla, že v tomhle tom jsem opravdu dobrá. Dají se vyjmenovat situace,
ve kterých vy dokážete klientovi pomoci tak, že víte dopředu, že tohle je přesně situace, ve které se cítíte silná v kramflecích se zákazníkem a u kterých jste téměř přesvědčena, že to dobře dopadne a že skutečně to ta situace, ve které vy dokážete klientovi pomoct. Je to také velmi často téma sebevědomí, sebehodnocení, sebepodceňování, vnímání vlivu vlastní účinnosti ze svého chování, protože mnohdy deficit, který pramení právě z nestabilního sebehodnocení u klienta, potom ovlivňuje profesní výkon, koncentraci, schopnost konkurence, schopnosti a tak dále. Takže řekla bych, že moje silná stránka je právě vyhmátnout deficity v této oblasti a tomu klientovi pomoci, uvědomit si silné stránky, odkryt ten potenciál a posunout vlastní limitace seberozvoje i profesního rozvoje. Kdybychom to měli aplikovat na každodenní firmní potřeby, co konkrétně dokážete ve firmních procesech nabídnout z té škály vašich činností a aktivit tak, aby to na konci zákazníkovi buď pomohlo víc peněz vydělat nebo nějaké peníze ušetřit? Tak je to určitě tvorba assessment center a development center, když už se týká tedy práce s týmem nebo s větší skupinou lidí. A potom, co se týče individuálního coachingu, je to prostě práce s individuálními manažery a zase v objevování těch jejich deficitů, překračování deficitů a podobně. A také je to spojení se studiem MBA, když teďka se zdá, že dělám takový nepraktický oslý můstek, ale když člověk prostě zjistí, v čem ho bota tlačí, v čem jako manažer mám dosledky, tak je úplně ideální. Uvědomit si to a jít pracovat na svém rozvoji dál a proč ne v nějakém systemickém rozvoji, to znamená třeba to studium MBA. Když jste začínala v té polovině 90. let, dá se porovnat, jaké byly potřeby a nedostatky manažerů nebo vašich zákazníků s tím, co vidíte na trhu v dnešní době? V 90. letech manažeři trpěli dost často nedostatkem koncepce. V podstatě to byla taková heuristická doba, pokus omyl a tak dále. Takže tam bych řekla, že cokoliv člověk dal jako radu, jako doporučení, tak padlo na úrodnou půdu, protože ti lidé byli opravdu zanedbaní ve vzdělání, manažerském vzdělání. Dnes já jako specialista musím opravdu cílit svoji pomoc a svoji podporu do už konkrétních chybějících dovedností nebo problematických oblastí. Takže dneska je ta práce velmi intenzivní, dřív byla extenzivnější. Dají se ty oblasti nějak blíž specifikovat, nebo chcete-li škatulkovat, jaké jsou ty typické dnešní oblasti, se kterými klienti přicházejí a které vy společně řešíte? Tak možná teď posluchači nebo diváci budou očekávat něco úplně konkrétního, ale já musím se vrátit k takovým základním věcem, je to stále. Sebehodnocení, překračování těch svých limitací a je to stále práce se stresem a syndrom vyhoření, nebezpečí syndromu vyhoření. To znamená, ti lidé, ti manažeři, buď to nedosahují úspěchu, na které mají ambice, takového toho aspiračního nivou, protože jim tam schází buď to sebevědomí nebo nějaký deficit, anebo dosahují, jedou na plný výkon, jedou dlouhodobě na plný výkon, ale neuvědomují si, že jedou ve vlivu chronického stresu a z toho potom zase jsou velmi ohrožováni a dnes se to velmi často už objevuje syndromem vyhoření. Takže tyto dvě oblasti v podstatě. A kdybyste měla jmenovat ze své zkušenosti jednu případovou studii nebo zkušenost s klientem, vlastně od toho prvopočátku, kdy došlo k oslovení nebo ukázky vaší činnosti, až po vlastně ten závěr, kdy jste spolupracovali. Máte nějaký příběh nebo nějakou zkušenost, kterou byste byla ochotna sdělit, tak aby... Který vybrat? Který vybrat typický? To je vždycky těžká věc. Tak typický případ osloví mě korporace ve smyslu, že mám špičkového manažera, který ale přestává podávat výkon, začíná mít problémy v interpersonální oblasti, v komunikační oblasti, nejenom oblasti výkonu. Já se s ním sejdu, rozebereme, pracujeme na tom. Většinou ty problémy skutečně souvisí s uspořádáním času i s rodinným životem a tak dále. No a potom nějakou dobu
dobu ho stínuju, nějakou dobu s tím pracuju, půl roku, tři čtvrtě roku, rok. A teďka ten konec, jaký je? Musím říct si, že ten konec není vždycky úplně úspěšný. V mnoha procentech se ten člověk posune, zvrátí tu situaci ve svůj prospěch, ale přehodnotí, přeskupí si systém hodnot a tak dále, styl práce, ale v mnoha případech taky musím říci, že ten člověk, že mu není zkrátka pomoci, že se není ochoten změnit, pokračuje v tom nastaveném trendu a bohužel to nedopadá vždycky dobře. Když se zeptám na několik oblastí, kterým se buď ráda věnujete, nebo na které jste přímo zaměřeno vaší činností, mohou to být oblasti nebo i typy klientů zaměřené na různé oblasti průmyslu nebo různé skupiny třeba firem nebo typů firem. Máte buď oblíbené nebo firmy, které ráda školíte, ráda pro ně děláte coaching, pracujete pro ně a víte, že v té konkrétní oblasti si dobře rozumíte? Tak já to rozdělám takovou mužskou a ženskou oblast. Mužská oblast jsou energetické firmy. Musím říct, že mám skutečně slabost pro pracovníky na všech úrovních energetických firm. Je to taková zvláštní firemní kultura. A druhá oblast je čistě ženský svět, protože jsem lektorkou i Image Institutu, tak velmi ráda pracuju s ženskou krásou a s kosmetickými salony, s wellness centry a tak dále. Takže jsou to dvě oblasti, mužská a ženská, ale rozhodně nechci upozorňovat ani finanční korporace a podobně. Vy jste zmiňovala, vaší silnou stránku je psychodiagnostika a psychologie. Dostáváte se někdy do situace, kdy cítíte, že při práci s klientem už trochu se dostáváte na ten tenký led, kdy to business zadání je trochu v kolizi s tím osobním přístupem toho člověka, nebo když si říkáte, že už jste tam víc terapeut než kouč, a jak to řešíte tyhle situace? Tak vždycky jakýkoliv takovýto vztah koučovací nebo terapeutický musí být ošetřen takzvaným kontraktem mezi tedy koučem, terapeutem a tím klientem. Takže tam máte jasně dáno, co má být výsledkem těch intervencí. Musím říct, že ta osobní stránka, ta psychologická a ta koučovací nebo ta profesní se vždycky stírá, to nelze oddělit. Takže je to na hraně, ale je to naprosto v souladu s etickým kodexem. Samozřejmě jako psycholog i jako kouč jsem vázána velmi přísně etickým kodexem. Když se podíváte na to spektrum trhu a měla byste jmenovat jednu věc, proč bych si já jako klient měl vzít zrovna Janu Wiesner, co by to bylo? Vysoká míra načtení vás jako klienta, vysoká míra empatie, zároveň schopnost racionální práce s vámi dál, ať už se jedná třeba kognitivní vedení a tak dále. A potom si myslím taková ta výhoda toho ženského stylu vedení. Nedirektivní a také si myslím, že znám sama dost dobře sama sebe a nebudu projikovat na vás svoje problémy nebo potřeby, jak se mnohdy v koučovacím stylu stává. Vy máte unikátní zkušenost s tím, že jste nejenom lektorka a koučka, ale zároveň jste majitelka a provozujete vlastní společnost. V čem je to jiné? Vést vlastní firmu a být zároveň tím lektorem a koučem, který firmám radí. Dokážete využít tu buď synergii, nebo naopak ten konflikt, trošku bych řekl někdy, který je svým způsobem unikátní, protože ne každý lektor nebo kouč tuhletu zkušenost má? No je to určitě velice jiné, protože jako lektor plním jenom dílčí zadání v uvozovkách, tedy jenom jako majitelka firmy bych řekla, že pro mě je nejvíc zatěžující právě akvizice nových klientů. Takže je to taková trošku schizofrenie, jednak tak exekutivní práce a jednak tedy to opečovávání a rozvíjení vlastní firmy. Takže občas zátěž pramení z toho, že člověk musí opravdu zvládat duplicitně několik věcí. Jednak tedy jako specialista v tom oboru, ale jednak jako manažer. Vy jste zmiňoval spolupráci se společností První Vox. Jaké jsou oblasti, které konkrétně vy školíte pro Vox nebo oblasti, ve kterých spolupracujete s klienty Voxu? Tak já už tam jsem 15 let, jako řekla bych, jeden z nejúspěšnějších lektorů takového unikátního produktu, a to je efektivní komunikace. Zní to velmi jednoduše, ale je to v podstatě takový sociálně psychologický dvoudenní trénink. Tak to je takový první nejúspěšnější stále vyprodaný produkt. A potom je to koučování konfliktních situací, koučování obchodního jednání a psychologie, prodeje, typologie lidí, time management, zvládání stresu, life coaching a tak dále. Těch produktů je tam hodně. Teď bych si vás chtěl trošku vyzkoušet jako
člověka, který má schopnost předpovídat události do budoucna, protože to jako majitelka firmy určitě musíte se i téhle oblasti věnovat. Pozoříme v turbulentní době, takže dneska jakékoliv předpovídání je značně očividné. Já se vás zeptám na to, co vidíte jako perspektivní oblast, které se chcete jednak ve firmě a jednak i v rámci Voxu věnovat na nejbližších 5 let a kde cítíte, že je velký prostor a že i tam budete vytvářet vysokou přidanou hodnotu vůči vašim klientům. Tak je to určitě kvalitní diagnostikování stavu toho klienta nebo té skupiny klientů. Druhá věc je skládačkovi nebo skladební definice dalšího rozvoje, ať už tedy ve skladbách kurzů nebo v individuálním akčním plánu. A potom, řekla bych, na to navazuje jako taková korunka eventuálně další studium, co se týče celoživotního vzdělávání, to znamená doporučení konkrétního studijního programu v rámci manažerského studia MBA. Já mám na vás, paní Wiesner, poslední otázku. Jak vy sama pracujete na sobě, abyste dokázala být lepším koučem, lepším lektorem, lepším psychologem, lepším majitelem firmy? Úžasná otázka na závěr. Tak já tež jsem studentem MBA studia, musím říci, a dále se snažím neustále navštěvovat nejrůznější kurzy jako účastník, protože jsem tam velmi odpočinu z té role lektora a jinak jsem enormní čtenářka, takže enormně neustále čtu. Snažím se hodně cestovat do jiných kultur, aby člověk přinesl si i jinou hodnotovou trošku orientaci. Jsem renesanční člověk, mám široký záběr a mám taky ráda takové lidi kolem sebe, kteří mě inspirují a posunují dál. Paní Wiesner, já vám děkuji za dnešní zajímavé setkání. Přeji hodně úspěchů a s našimi diváky se těším na setkání při dalším vysílání pořadu Setkání s profesionálem. Na shledanou. Bylo mi potěšení. Na shledanou.